Ahoj, vítejte na návštěvě v Gateway to Arctic, neboli brána Arktidy naší milované franchise, kterou tímto ukončujeme, takže dneska si dáme prohlídku nejprve z pohledu první osoby a pak z pohledu z vrchu a podíváme se na zvířata, Prohlídneme si výběhy všechny, které jsme v téhle franšíze udělali. Tak vidíte, že tady je nával lidí. My se přesuneme takhle nenápadně. Tady trošku pošlapeme trávník. Ať máme výhled. Já vám moc děkuji za všechny vaše příspěvky, všem. Ošetřovatelům, pracovníkům, všem vašim nápadům na zvířata. Vážně si toho moc cením a tahle franšíza mě moc, moc bavila, ale už nám došly zvířata do Arktidy, už nám došly nápady, takže ji opouštíme. Ale pokud byste si ji sami vy chtěli prohlédnout, tak neváhejte a dole pod videem najdete odkaz na sandboxovou verzi uh, téhle té Zo, kterou jsem do sandboxu překlopil a v tom sandboxu si ji teď právě prohlížíme, takže proto se nemusíme bát o počasí, nemusíme se bát o zvířata, který mají vypnuté stárnutí. A nemusíme se bát, teda, že by tady bylo málo lidí a nebyly peníze za lístky. Tak, pojďme na to, zkusíme to vzít nějak postupně, jak jsme to stavěli. Dáme se tady doprava kolem toho pěkného obelisku a půjdeme se, ježiš, tady fakt lidí jako blázen, půjdeme se podívat k liškám. A výborně, tady máme zrovna mláďátka, tahle to už bude asi stará liška, ne, počkej, tohle je myslím sisy. Samice, kterou jsme si pořídili v tom černém zbarvení. Takže tady máme výhled krásně do jejich kotce, a tady máme potom výhled na část, kde si rádi hrajou. Teď tady zrovna žádná není, nevadí, ale můžeme se otočit a podívat se. Tady je trošku víc volnější. tady máme krásný rozhled na výběh, vstoupneme si klidně na zábradlí na toho na prasáka. Máme tady výhled na arktické vlky. Super, čau. Můžeme se jí podívat. Máme tady Rudolfa, tak to je náš vlastně odchovaný. Rudolfa jsme si odchovali, jestli se nepletu. A máme tady bílou tesačku a vidí na měsíce, kde je ten náš samec čověče. Měli jsme tady i, měli jsme tady i jedno mládě, ale asi, asi bude vevnitř teda... A schovaný a spát. Tak, pojďme se tam podívat. Čověče není tam. Tak kde on je? Kde on se nám schovává? Tady je úplně vzadu. fajn ho nemůžu nakliknout, to je vlčka. Čau. Tak, máme tady krásný výběh pro vlky arktický s tady tím ikonickým a, protiletadlovým krytem. Tak a půjdeme dál. Půjdeme na druhou stranu se podívat k lachtanům. Čečel, jdeme tu zima. No, tak jste si měli vzít bundu. To nemůžu, že jste takový troubové. Tak nemáme tady zrovna, nemáme, ale máme tady, podívejte se, máme tady sezení, tak bohužel zrovna teď není čas na uh, povídání, ale výhled je odsud moc pěkný. Máme tady i podvodní vyhlídku a tady máme našeho Hlavního samce Melou na výborně, těm jsme udělali skluzavku, kterou se oni teda zdráhají použít, což je trošku škoda, ale máme vynikající výběh pro Lachtany a my se samozřejmě půjdeme podívat i dolů, jak nám funguje. Můžeme jít klidně tady tudy okolo, protože tady oni mají takový domeček, do kterého se dá mimochodem taky nahlédnout. A pokud se otočíme doleva, tak tady je naše hlavní zaměstnanecká budova. A tam se teď dívat nebudeme. Ha, Hele, zrovna je tady. Zrovna jsou tady kluci, já tam jenom takhle jako je lehce nakouknu, abych mohl nakliknout. To je totiž Ela a máme tady dokonce i ošetřovatele Sylvie. No vida, vida, vida. Dokonce i mechanik se tam jde podívat a my se jdeme podívat dolů na podvodní vyhlídku. Podívejte se, krásně čistou vodu tady mají a tady plave. Nepůjde na ten ponton třeba, Nemá se k tomu, tak si tady prostě tak plave, užívá si to, myslím si, že uh, pro děti taková nekonečná zábava, aspoň ty moje děti teda lachtaní hrozně baví v té Pražské zoo, ta podvodní vyhlídka, tak uh, myslím si, že i tohle splňuje náležitosti. Pojďme dál, musíme teda nahoru a chtěl bych se podívat tady na horní výhled na výběh pro Pumy. Tak, kde pak je máme? Tady taky bychom měli mít nějaký mláďata. Tady máme taky ošetřovatele, tohle je pro změnu Dunk Tank. Kde jsou? A ah, tamhle je upítka, tak my jsme měli jít dolu. dolů totiž. Tak, pojďme dolů. Tady je totiž vyhlídka dolní i horní, že to je takový dvoupatrový. A ah, tamhle je, tak já tady prokouknu sklem. A zkusím ho nakliknout, ale asi se mi to nepodaří, protože on je teda se cakra rychlej a oni zrovna vyvádějí teda na druhé ča v druhé části toho výběhu v té zadní. Ujú, hele, viděli jste to? Ty kráso. Hustý, hustý. Hopík. <laughs> Hopík udělal hopíky. A teďka tady na nás vykukuje Napoleon. Tak, my jsme měli jít nahoru a šli jsme dolů. Nevadí, půjdeme dál. A máme tady krásný, tomu se jmenuje uh, vlastně uh, Beč Burou, takže to je jezevčí uh, sluj nebo nebo, nebo, uh, jak by se to řeklo, no, teď mi vypadlo české slovíčko. Nicméně tohle je přímý přenos uh, z toho jejich, uh, z té jejich jámy, kde oni jsou. Oni se málo kdy zavítají, my budeme muset samozřejmě nahoru a, tak, pojďme tady okolo. A tady odsud by měl být výhled na ten výběh. Jo, oni jsou tady vevnitř. Nora, Nora je to slovo. No, hrůza. Jsem já to ještě Čech? Asi jo. Hele, tady je. Tady je Luke, to je náš, to je náš mladý jezevec, který jsme si tady odchovali. Všichni ostatní jsou teda v noře, jenom Luke se tady sluní na sluníčku, lidi si s ním dělají selfiečka. Ahoj, jak to šlape, Máš tady míček, nechceš si hrát? Hm, pumy jsou hraví, jezevci moc ne, nevadí. Pojďme dál. Tak, a pojďme tady doleva, to už je jedna z novějších částí tohohle toho, tahle té Zo, a tady máme teda Irbise, a ty jsou tady zrovna v té části, tady té. Jeskyně venkovní, kterou mají, takže neuvidíme zrovna v akci náš most, který jsme postavili minule, ale funguje moc dobře, tak nám chodí ty Irbisové po tom mostě, takže si puste minulý díl, jestli vás zajímá, jak to funguje. Tam bylo krásně vidět i, jak si tady vyvádějí před tím sklem, tak nevadí. My půjdeme zpátky, protože v akci zrovna nechytíme, ale tak to chodí, že občas přijdete do zoo, že někdy tam ty zvířata. Dováděj dovádějí a jindy tam jenom tak bezprizorně ležejí. Tak, my půjdeme do našeho pavilonu velkých koček a podíváme se, jestli tady máme alespoň tygra usurijského. Ne, nemáme. Člověče, tak všechny zvířata jsou venku, využili hezkýho počasí a vevnitř nám zbyly jenom tady leguáni, tak vy vidíte, jak se tady... Jak se tady krásně na nás usmívá a to je leguán jedlý, my ho jíst teda nebudeme, ale my se ještě podíváme na druhou stranu a tady by měl být leguán zelený. Aha, čau, jak to jde? Asi mě neodpoví. Tak my budeme muset jít teda na ty tigry usurijský, evidentně, ven, což je v pohodě, protože to můžeme vzít tady doleva. Siberian Tiger, a tady už by měl být výhled pěkný, si myslím, na. kde jsou? A ah, tady jsou, přímo za sklem. Super, jdeme na věc. Wow, tak to je krásný, krásný výhled na samičku, jestli se nepletu, ne, to je samec Xeron. Samec Xeron, no jasně, teď samičku máme, samičku máme teda bílou, bílou tygřici. A kam mi zmizely ty mláďata, jo, oni jsou zrovna tamhle, no, tak pyžamo tady máme. Tak nemáme moc štěstí na zvířata, nevadí, hele, doprojdeme si to a pak se na ně ještě samozřejmě podíváme ze zhora, takže nemusíte věšet hlavu, všechno ještě uvidíme. Tady si můžeme jako posedět u, u vlastně tady toho občerstvení u rysů. Tam se hned dostaneme, ale ještě nakoukneme tady k sobům. A konečně krásný výhled. Tak, tady máme sobí samici sněženku a tady máme naše mláďátko, našeho krásného bojsu. Boj se boj. A tohle je samec, jestli se nepletu, ne? To je taky samička Nordinka. Tady je jasně, tady ten velký slav No, to je, je krásný výběh, takový prostě, takovej pohodovej, Ti soby, myslím si, že tady vždycky na ně narazíte, nemají potřebu se nikam schovávat. Tady mají krmítko, takže pohoda, tady vládne pohoda a i trošku té lásky koukám, tady vládne, tak to je fajn. Můžeme se podem podívat k rysům, Kde pak jsou. Tak vypadá, že zrovna tady, tady mají takové lezeníčko, ale zrovna ho nevyužívají. Tak já mám takový dojem, že oni tady budou chrápat. A, ah, tady jsou. Tak k ním jenom tak jako lehce zase nakoukneme. Elfka je naše samička a blondák je samec. A jestli si dobře vzpomínám, tak by tady, počkat, tak by tady někde měl být ještě? A, ah, tady je. Tady je, tady je, tady je. Zrovna si dává 20. Leo. Leo. rys. Takže to je výběh pro ryse. Taky moc pěkný, musím říct. Dobrá práce. Musím se pochválit, trošku to smrdí, ale nevadí. A my půjdeme dál. My půjdeme... Ještě než se vrhneme na ty medvědy, tak se podíváme sem tady do výběhu, kde máme společný výběh pro kozorožce. Máme tady kebuly, máme tady matildiáka, tak to teda není zvíře, ale to je ošetřovatel. A máme tady i nějaký mladý, máme tady ňufíka a Skodinu, dobře, nebude nějaký les tady nahoru, tak zatím vidím jenom kozorožce, ale... <coughs> ale máme tady, jo, tady je hlavní kozorožec, paroháč, dobře. Hele, jak krásně funguje to krmítko, jo, to je super. My jsme tam schovali ten enrichment, to obohacení dovnitř, před to do toho falešního krmítka a oni tam choděj. Tak to je super, jsem moc rád, že to tak pěkně funguje. Nicméně někde bychom tam měli mít i nejenom teda ty kozorožce, ale měli bychom tam mít i ovci aliašskou a oni se nám asi schovávají, jo, tady je. Oni se nám, beranidlo se nám tady zrovna rozvaluje, ale máme tu i mladý, máme tady bélu a někde tam budou i samičky, pravděpodobně vyvalený. <laughs> Takže takový trošičku víc horský výběh a my půjdeme na ten největší výběh, co tady asi máme, a ten patří ledním medvědům. Tady máme výhled do vnitř. Je, zrovna nám utekl. Takže tady oni mají spaní a my to rychle obejdeme, aby jsme se podívali, kam běžel. Oh, krása, krása. Ty zrovna jdu do vody. Brumla, vločka a někde by tady měly být dvě mláďata. No tak, tady to nám krásně vyšlo, teď se nám tady vystavuje úplně luxusně. Úplně luxusně, tak to snad jsem nemohl vymyslet líp. A kde, já tady jsou, tady jsou. Tady máme torpédici, hele, hele, oni si půjdou pro to, půjdou si pro to jídlo. A ledík, ledík už jde, už jde, už jde. <laughs> Hej, tak to je paráda, takhle, takhle by to mělo být u každého výběhu, že přijdu, zrovna tam přijde ošetřovatel, máme tady ošetřovatelé domácí nudly a krásně nám tady naláká ty zvířata. Uuu, uh, oh yes. Tak, my se pojďme podívat ještě do té spodní části toho... Uh, toho a toho, toho, místa, kde se teda můžou lidi je obdivovat. A on zrovna jde z vody. Chtěl jsem právě upozornil na to, že tady máme i podvodní vyhlídku na ty medvědy, takže kdyby oni se tady čvachtali a koupali, tak i z toho bychom něco měli vidět, protože ti medvědi už mají to potápění, že jo, neimplementovaný. No a víceméně se dá říct, že to je celá naše zóna. Tak vidíte, že těch výběhů není zase tolik. Já když to teďka takhle ukážu ze zhora, to je vždycky zajímavý. Máme 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 výběhů, takže 12, 12 zvířat. A to tak nějak akorát nám to dělá takovou krásně kompaktní zoo, takže tohle je teda výběh pro a, lišky s těma norama tady, do kterých jsme viděli krásný výhled. Máme někdy ty mláďata, nebo, nebo nemáme zrovna mláďata, já si nejsem ani jistý. Hmm, tak to je, je to sisy, je to sisy, ta, ta, co má modrá morfa, hnědá hebká srst. Dobře. A k vlkům jsme se dívali poměrně detailně. Ještě vám takhle ukážu, jak ten výběh vypadá ze zhora. A máme tam, tady máme, měl se poját zblízka na, na vlčku. Hele, bude nějaká interakce? Hav, hav, šnaf všnaf jenom. Jo, jo, hele. Si hrát. Super, super, super. super Takže to jsou vlci. A vrátíme se k těm ledním medvědům krátce. Tady už není moc co představovat, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá ten výběh z výšky. Je opravdu hodně velký, hodně bohatý, ale ty medvědi mají většinu obohacení a jídla tady, takže se nám zdržou v té oblasti, tak aby návštěvníci měli jako na dlani, což funguje fajn. A když bychom šli tady tou zavírací bránou dovnitř, tak se můžeme podívat, tady oni mají vnitřní část teda toho výběhu přímo ze zhora, můžou se tam lidi na ně dívat, takže tady máme ledík, tady spí a může z toho mít takový pocit, že je v nějaký jeskyni, takže to si myslím, že určitě se jim musí líbit. Tady máme výběh pro rysa, když teď teda půjdeme směrem zpátky, s tímhletím lezením, to už jsme si ukazovali a oni tady mají teda jeskyni, do které je taky opět vyhlídka a u toho máme takovou menší restauraci s posezením, která nějakým způsobem tady dává příležitost se osvě, osvěžit a co jsem předtím neukázal, a, takže tady je ten výběh, možná se můžeme podívat i, jo jo, máme tady, hele, tady máme celou rodinku těch ovcí aliašských, Jupka, Šón ovečka Šon, Klaudy, fajn, co se možná předtím neukázali, že přímo uprostřed teda tady máme Inukšuk restaurant, Inukšuk je a tady ta socha, což můžete se podívat na ten díl, kde to stavím, kde povídám o tom, co to vlastně je. A máme tady vnitřní restauraci s posezením, kterou jsme stavili během livestreamu, to byla velká zábava. A, a, tady je vždycky narváno. Tady je vždycky narváno, dokonce jsem tady za to musel dát několik stánků, jaký byl strašný zájem o, o to jídlo. A, takže tady je vždycky narváno, tady je náš pavilon velkých koček, kde pak máme ty mláďátka. Tady je, hele, laskonka. Ahoj. A vevnitř teď bude, vevnitř se teď, a tak teďka, teďka se tady vrátíme teda do toho pavilonu, protože a, trošku nám přečníváš, ale kluci se tady rozvalujou, je to tak jasně, Xeron a pyžamo a holky běhají venku. No teda, hamba vám. ale je vidět, že teda pavilon, pavilon splňuje funkčnost a tady stále teda nic, irbisové, a ne, tady je, ale zrovna, Člověk zrovna to bere oklikou, jo? Zajímavé. No, no záleží kam samozřejmě on chce k tom, v tom výběhu jít ten Irbis. Pokud chce jít někam do této oblasti, tak to má kratší teda tady tím průchodem než po tom, po tom tunelu, který jsme postavili, tak nedá se nic dělat. No, a tady máme výběh pro ty jezevce, tak už nám vylezli z nory a zrovna zase dovnitř. Máme pruhovku. Máme founu, což je náš samec. A někde. A, tady je, tady je. <laughs> Tady je princezna. Princezna Alby. <laughs> ne, vypadá jako, že se usmívá, že? Krása. Krása, krása, krása. Tak, takže taková boudička, krásný výhled, výborně. Tady máme ten dvoupatrový uh, výběh pro pumy, takže my se podíváme taky na ty mladý pumy, co tady máme. Máme tady několik mláďátek na polena, a to už jsme viděli na nás vykukovat. A ty seš kdo? Ty seš Snow, snížek. Krásna, krása. Tak jo, a tím se vracíme k lachtanům a v podstatě jsme na konci naší cesty. Já vám všem moc děkuji za pozornost a zase u příští franchise. Ahoj.